Tome, jedeme k přístavu. Já jsem za to 10k dia, tu máš tu Monchunovou. Tak jestli jsi za to dal 10k dia, tak to tady bude mít teďka, ne? Nevím, jestli toto už bylo nebo ne. Grepik.cz, to ty jsi to posílal včera. Vznikne práci jen tak pro radost doši. Už dlouho jsem nekouřil opravdu dobré doutníky. Doutníky? Ano, doutníky. Co? Ech jo. Prostě mi přiveste ten nákladňák. Pauli, o co sakra jde? Jak to mám sakra vědět, Tome? Máme prostě lohnout nákladňák plnej drahých doutníků. No, to uděláme jak? Musíme se tam dostat pěkně v klídku. Ukradneme nějaký z nákladňáků, který pendlujou mezi přístavem a skladištěm ve městě. Do přístavu s tím nákladňákem pojedeš ty, Tome. Stanovíš před doutníkama a odvezeš je na domluvené místo. Já si to sám naložím, odvezu a pak asi vykouřím. A co jako budete dělat vy? My budeme čekat kousek od přístavu na předem smluveném místě. No, to je paráda. Tak jdem na to. Ahoj chlapci, tak co to bude? Tomu vydej nějakou pistoli a pálku a nám dva tomsny. Okej, okej. Díky. Jo no, jsi mi pocit z mafie věničky. Mám tady pro vás něco drobek většího. Kadilák. Jo, ten se mi líbí. Vypadá slušně. Dneska se povezeme jako páni. OK, je to tady. Tohle je ideální místo. Tome, jedeme k přístavu. Dával doklady a nic se ti nestane. Pomozte mi někdo! Přepadli mě! Tome, to nebylo nutný. Já teď pojedu za Samem a počkáme na tebe. Držím ti palce, Tome! Stop! Ukaž mi svoji propustku. V pořádku, můžeš jet. Nazdar, chlapi. Co potřebuješ, kámo? No, ale nic. Tak neotravuj. Kampák, co se tady poflakuješ? Potřebuju, abys odnes tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Ano, pane. Jistě, pane. Nasrat. Chlapi. Je potřeba odnosit tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Ach jo, tak dobře. Počkej, co? Já jsem odnášel sám? A nebo ne? V pořádku. Ale je to tady naházený jak odpadky. Pane, někdo vás tu scháněl. Chlapi tam u vlaku vás potřebují, mají tam nějaký problém, víte? To jsem si mohl myslet. Stop! Teď vezeš úplně něco jinýho. Tak jsem tady. A ani jsme tu vaši past nepotřebovali. No to teda zírám. Výborně, Tome. Dneska to byla fakt paráda. Zatímco vy dva jste se flákali, já jsem přinosil aspoň tunu beden a všude okolo přitom byla spousta chlápků s bouchačkama. Někdo to udělat musel a ty seš z nás nejmladší. Sam má dobrý nápady. Jo tak, Sam. Takže příště vám na to seru, kamaráde. Ten nákladňák budeš vykládat ty. No to se ještě uvidí. Sam teď zajede pro Salieriho a my dva spolu odvezeme nákladňák do skladu, Tome. Já rifanu všechny věci, teda. Máme videjku za dnešek. Jako zapomněl jsem tam Paulího. Sám to skládal. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. A sakra, pár se jich vysypalo, doutníky jsou na maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, taky narovnáme. Do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude?
A do prdele. Co? Co je v té krabičce? A safra. Myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. Mm. A na krystalový cukr je to zase moc velký. Cože? No ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. No a co kdybychom si každý vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli. Okej, už je dávám zpátky. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Pane, máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ej, ne, ne. A proč mi? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Oni to pak předělali, že místo diamantů tam byly drogy, ty vole. Tak to asi přišlo jako špatný důvod, proč jít droha, no. Tak, tuto minutu Alexander poslal video od Monči.cz, to už jsem určitě viděl. Tak ne, tak jsem to neviděl. Z tohohle roku jsem určitě ještě neviděl Mafii. Tady zapnu si ho Ranked Season, jo, jedno myslím, jo. Tome, tak tohle se povedlo. Nikdo nechce napadnout, jako pan radní. Ale to nestačí. Teď musíme možná zabít jeho ruky. Jeho bratra, Sergea Morella juniora. Nazdar, Ralfe. Potřebujeme auto. Jo, mám tady novej teraplán. Paulí, stačí takhle šikovně, pěkně zastrčit. Paráda, tak jedeme to. OK, já se teď postavím před tu hospodu a ty zavolej z tamhle tý budky, že chceš mluvit se Sergem. Kurva. Jasně. Já nechápu, proč tuhle misi sparodoval až teďka, to je asi ta nejvíc vtipná mise z celé Mafie. Zim. Chtěl bych mluvit s panem Sergio Morelem. Moment. Bohužel pan Morello tady dnes není. Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Vymysleli jsme s Vincenzem nový plán. Bif nám řekl, že má Sergio milenku, u které tráví hodně času. Tuhle bombu přiděláš pod jeho auto. Tohle vypadá snažší. Tohle není to správný auto. To sakra je. Pochybuji, že Sergio Morello je transvestita. Stop! Do prdele. Tahle holka musí být pěkně nažavená. Jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ji ho půjčil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Nech běžet motor a čekej na mě. Jak to udělám, musíme rychle zmizet. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! A, kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, pánové. Odprásněte toho kreténa! Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Proč se ty závory nezavírají? Jeď! To by chybělo v tom remakeu strašně. Co čumíte? Zapte toho bastarda, co jede za mnou!
God gamer. To se ti nepovedlo, eh? Nevím, o co se to snažíš, parchante. Brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Rovnou to zapal si v prdeli. Sem se nedostaneš, mago. Ale mi taky chybělo strašně v tom remakeu. Tohle ti jen tak neprojde, kamaráde. Víš, kdo já jsem? Já jsem Morello Junior. Počkej. Šťastný bastard. Šťastný bastard. Strašně mate český slovo šťastný. Jako šťastný je happy. Ale jak kurva řekneš lucky česky, jo? Šťastlivý, ne, šťastlivý je happy, šťastlivý, šťastný je happy. A lidi říkají, že čeština je tak strašně krásný jazyk, vole. Když jsme měli na základce ve třídě nějaký citát, že prostě, že čeština je tak strašně krásný jazyk, že když chceš říct malé jablko, tak řekneš jablíčko. Ale v angličtině řekneš little apple. To je hezký, no, můžeme zdrobňovat, vole. Jako kdybych angličtině nemohl řekli, říct apple, nebo tak něco. A spousta slov, který prostě znám v angličtině, tak nikdy nevím, jak říct česky. Jo, to jsme taky měli, no. Takhle, máš 4 lístek v prdeli. Jo, ale to uděláš jako přídavný jméno, že jo? Jak to kurva uděláš jako přídavný jméno? Štístko, nenapadlo tě, že některé slova jsou stejné. Štístko je zase podstatný jméno. Ale přídavným jménem říct, že má někdo štěstí. To slovo neexistuje. Šťastlivec zdí, že je zase happy. Mně je to náhodou lucky. No lucky je anglicky, ale kurva. Jsi nepochopil, buď šťastlivý. Proč mi píšete šťastlivý? Šťastlivý. Šťastlivý. Mající pocit maximální spokojenosti a radosti, naplněný štěstím, oplivající štěstím. Mající úspěch, zdár. To zase, vole, prostě to zase vyjadřuje radost i to. Do you sex napím? Hele, můžem klidně dát. Můžem klidně dát, nemám problém, jestli na mě Péťa počká. Čekal, byl právě potáhán do Goldu 3. Ty vole. Dobrá práce, čekal do vytahači. Jinak čete, myslím, že dneska jsme splnili nějaký rekord, je 8 hodin a už hrajeme. Ale to nevadí, pořád reaguju na čet. To takhle 4 lístko prdeláč. 4 lístko prdelovitý bastard. My máme třeba fráze jako například měl kliku a td. No to je strašně pěkný, ale angličtina má taky takovýhle fráze, jako to jsou idiomy takzvaný, mám dojem. Lemao, máma radí poštěstěný. Poštěstěný? What the fuck, co to kurva je? Poštěstěný? Poštěstolí volnastěný? Prostě má štěstí, no. Proč by čeština potřeba slovo pro lucky? Češi nejsou lucky. True, no. True. To je pravda. My jsme furt, vole, furt se nám něco nelíbí, no. Tak prostě změň celý místo šťastný pasta, řekneš zasranej klikář a vyjdeš úplně stejně. Judvisere, ty se mi líbíš, to je ono.